Tak dnešní redátory na pivu budu bez piva. Ale za to ze šmíru. Takže ako vidíte, pivo sme predsa len splašili, tak trošku sme kecali. Prvá uputávka, ktorú sme mali, bola z výstavy Kosmos, ktorá prebehla v Brne a ktorú už pravdepodobne nechytíte, pretože viac menej končí. Ale keď sme ju tak nejak sledovali, tak sa nám vynorilo zo pár otázok o tom, akým spôsobom fungujú cesty do vesmieru a ako sú kozmonauti chránení proti jednotlivým podmienkam. Jednotlivé zábery, ktoré budete vidieť do pozadia, tak pochádzajú z tejto výstavy a ukazujú práve, akým spôsobom kozmonauti proti vesmíru ako takému bojujú a skúsime to približiť až doteraz. Čo si myslíš, že je najväčší problém momentálne vo vesmíre? Tak momentálne je najväčším problémem dlhodobé přijetí astronautů. Ale ja bych to vzala od začátku, kdy se ešte řešilo ani ne tak, aby nám ti kosmonauti vydrželi, ale aby to vôbec přežili, aby přežili těch několik málo hodín. Takže niečo ako Lajka, ktorá vo vesmíre obiehala hodiny a bola v poriadku, veselá a spokojná. Každopádně nejdřív se vůbec neodvážili tam poslat lidi a nejdřív tam poslali chudinku Lajku, která to nepřežila. Myslím, že Američania neposílali psy, ale začali šimpanzami, tie pravděpodobně možno v této chvíli vidíte na videu. A dokonce byli první, kteří dostali živé zvěra naspäť na Zem v relativnej psychické pohodě, jaký šimpanz asi úplně příliš nestěžoval. Takže čo by bol problém pri prvom lete do vesmíru? Tak rozhodne návrat. Návrat je nejproblematičtější části, kdy tam je ten raketoplán vystaven obrovským teplotám a nevždy úplně vydrží, což na což bohužel doplatila řada kosmonautů tím, že teda položili své životy, ať už teda při poruchách nebo právě při přistávání. Nicméně, jak se prodlužovaly lety do vesmíru, tak se muselo řešit spoustu zásadních otázek, jako je každodenní přežení astronautů. A ty myslíš vodu, jedlo, toaletu a podobné záležitosti? Tak nějak. Jako už nám přežili a teď jako aby teda žili chvilku. Mm-hmm. Tak to v této chvíli nie je problém. Myslím, že rekordné pobyty vo vesmíre se pohybují okolo roku a vyššie a podobně, takže očividně to máme zmáknuté. Rozhodně, ale cesta byla hrbolatější, řekněme, vzhledem k tomu, že první kosmonautské jídlo vypadalo úplně vábně, že to byly většinou nějaké pasty v tubách a nic drobivého se tam nesmělo. Přestože teda kosmonauti byli odvážní a čas od času tam propašovali nějaký sendvič. V současné době už tam mají, myslím, mají pici a hamburgery. Takže myslím, že to bylo Pizza Hut. Co doručil první vesmírnou pizzu tomu na ISS. O tom nevím, ale aj na fotkách je možné vidět Coca-Colu a Pepsi-Colu v plechovke, kterou myslím speciálně vyvinuli právě kvůli tomu, aby mohli spravit reklamný ťah a poslat ju do vesmíru. Takže to je jedna věc, která se podarila. Čo s tým posledným kozmonautom a jeho dvojčaťom? Ako s najnovším výskumom dlhodobého prežitia vo vesmíre. Tak Scott Kelly se nám vrátil, myslím, na sklonku roku 2016. Nebo v roce 2016 a 2017 přišly první předběžné výsledky. A letos stále čekáme na celkovou studii, která ukáže tedy, co se stalo. Už teď jsou k dispozici druhé předběžné výsledky tady tohoto hádání, které jsou víceméně v souladu s těmi prvními. Takže budou z toho zmutované příšery a hrozné věci a jeho potomci budou mít dvě hlavy a podobně? Ne. Na čím bádali, je třeba imunitní systém astronautů do vesmíru, kdy oběma dvojčatům injikovali vakcíny s chřipkou a sledovali, na co ten imunitní systém reaguje. A překvapivě ve vesmíru funguje stejně dobře jako na Zemi. Takže to je celkom pozitívna správa, pretože asi by som čakal, že v dôsledku nedostatku nejakého slnka, vonkajších vplyvov a podobný, teda slnka, typického slnečného svetla, ktoré máme u nás na Zemi a ktoré tak ako má liečiť a podobne, asi, že tam ten imunitný systém je bol trošičku. Takže funguje dobre. To zatiaľ... Funguje dobře, co je zajímavější, ale je sledování genů, ktoré sa ve vesmíru přepisuje, ktoré fungují. A
určitá skupina genů, která měla změněnou expresi, prostě buď to se neexprimovali, nebo naopak se exprimovali více. A z tady si těch všech genů, a to je v podstatě novinka letošního roku, se 97 vrátilo po návratu z Kotakelio na zem zpátky do normálu. Prostě se to zase srovnalo. To znamená, že pri odbejoch to je podnikol počas svojho pobytu někde pol roka vo vesmíre, tak byly změněné a po návratě se vrátili na zem. A ty 3% genů, které už se zpátky nezměnily, tak se týkají permanentně třeba co se týče kostí. Přece jenom kosti trpí při mikrogravitaci vzhledem k tomu, že nejsou namáhané a dochází k osteoporóze ušním. Tak tam v těch genech nastala permanentní změna, stejně jako k genům, které se vážou hypoxii, tedy k nedostatku kyslíku, což taky se váží k tomu pobytu ve vesmíru, kde tam je méně kyslíku než na Zemi. Takže napriek tomu, že tam mají bicykle, posilovací prístroje, bežiace pásy a podobné věci, nepomohli si a stále prejavili se tyto změny na těch kosmonautoch? Ne, pořád je změněný. A ještě jedna vtipná věc je, že z Kotukeliu se výrazně zlepšilo zdraví. Zlepšilo? Ano. Neposílají do vesmíru iba zdravých, dokonalých, super lidí? No, Scott Kelly ve vesmíru, tuším, jako nabral na kodičce. Co se týče třeba obsahu kyseliny listové, která je důležitá pro zdraví organismu ze všeho, a spekuluje se o tom, že to může být vlivou přísně hlídané stravy, kterou poskytuje NASA. Že s proměnutím na Zemi si jedla jako prasátko, a jak mu utli přísun k hamburgerům a podobným věcem, tak se právě prodloužily ty telomery, o kterých jsme vlastně na vydátorovi psali, a spoustu dalších pozitivních změn vlastně taky v jeho organizmu nastalo. Takže Pizza Hut do vesmíru nedoručuje zďaleka pravidelně a na vyžiadanie. To je zachránil... aké sú výhliadky do budúcna? Toto celkom vzbudzuje dobré pocity vzhľadom k misiám na Mars a podobným dlhodobým záležitostiam, ktoré by ľudia možno chceli v budúcnosti páchať? No. Alebo je to stále ešte pořád otvorené? Pořád sme v plenkách, přece jenom mezinárodní vesmírna stanice je ešte částečne pod ochranou magnetického pole Zemi, takže tam tá radiace není až tak silná. A radiace je práve největší problém, co se týče a pokud mluvíme o misi na Mars, která měla trvat přibližně 3 roky, tak tam ta suma té radiace je srovnatelná s toho, kdybychom se šli opalovat na chvilku do Černobylu. Takže se možná celé dočkáme dvojhlavých astronautčích dětí. No, myslím si, že to je jedna z největších výzev, se kterými se potýká tady, ne, jak jsme říkali, ne jako aby přežili, aby žili, ale aby vydrželi i do budoucna, aby neměli poškozené buňky, aby byli schopni jak se reprodukovat, aby se u nich nevyvinula rakovina po nějaké době, což je taky obrovské riziko. Ale vlastně něčeho dočkáme. Tak to nám ukáže čas. Děkujem za rozhovor, za sledování.